kakají, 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 Ježišmarja kakají. Tak prý Vánoce jsou tady a přináší plno zábavy. Zaseknutej koty v krku a bolení hlavy. Všude samé YouTube, v obchodech jsou výzdoby a hrající už od října vánoční koledy. Tohle není to, co si pamatuju z dětství. Podívám se ven a tam je bláto suchý piči. Lidi zaseknutý před výlohou a kde ho vystí. Pryč s tím stresem, vzpomeň si jak to bylo dřív. Když jsem byl malej já, tak všude samý sníh. Sáňkovali jsme do noci a teďka sáňku jenom s ním. Což je zase prosinec, no to si děláš srandu. Teda to abych učekal na strejdu. Samozřejmě tohle band pohářička slov. My tu máme říká u zastávek Kaprulov. Všichni se znovu sejdem na staroměstském náměstí. Při rozsvícení svařáku a pití si stromečku naštěstí. Vánoce jsou vlastně celkem krásné svátky. Až na ty fronty v obchodech a na Štědrý den samé matky. Kdy člověk ani moc neví, co má dělat dřív. Bramborovej salát není a kapr stále žije. 24-12-2017 a v tele magický datum já za rodinou jedu. Smažený řík kapr, to nikdy nepoberu, snad přiberu. Sejdem se u televize a pustíme TV a budou dávat mrazí kapelíšky a sam za chvilku slyším zvoneček a jsou na čase dárky. Děcka půjdou rozdávat, rodiče chlastaj fotí párky. Tak přesně o tomhle jsou tyhle vánoční svátky. Nejsem jen oddávání, ale musíš jít mezi řádky, kde je napsáno, že důležité je udělat čurák druhému. Nejbe furt jen naštvaný a plný těch problémů, kdy furt řešíš jen můj YouTube a videa. Sám o tomhle skryt není, užívej než na to je doplatíš. Je to víc než čurák kolem mě padá. Je to víc než rok, kdy byl finance o Vánocích. Je to víc než rok, vždycku sluk. Je to víc než bílo o Vánocích. Vánocích. Kámo, to si děláš ze mě prdel, vole, ty jsi fakt čurák, vole. Já jsem dost velký čurák. Do píči. Čurák YouTube, smazal mi všechny videa YouTube. Za to všechno zaplatí.